nebo pak... Tak, jak já jsem se sem vůbec dostala tady za ten stůl náhodným výběrem? Jo, v podstatě zřejmě asi paní Blouma oslovila krajskou sítí do Českých místních jakou skupin. Já jsem oslovila předchodní Gustavovou. Která je předsedkyně, poradila, poradila, já. Takže jsem se nazvala telefon a začala volat. A když jsem mi dovolala, když jsme trasovali na Lipně, tak je pár nějaký mesáž. Já tu prezentaci budu komentovat možná i něčím spousta jiným, než to, co tam bude na těch obrázkách. Poprosit pana Luci, aby se sebe udělal školníka, to znamená, že bude vědět, že je potřeba se evakuovat, tak aby začal zahájila odchod včas. I ten název, který jsem použila, výstup pro regiony, v podstatě bude obsahem té prezentace, protože naše místní skupina pracuje možná trochu šířeji, než je to až tak obvykle. Já jenom, protože tady poměrně vysoký procento lidí, kteří s maskama mají co dočinění, připomínám krátce, co to vůbec místní akční skupiny jsou. On ten název, když jako slyšíte poprvé, tak taky jsem slyšel, co to je zase za výbor místní. No? Ono to, ty slova mají co dočinění obrovskou podstatu. Ono to musí být opravdu akční, tak proto my máme možná řadu, já řeknu bezbariérových řešení, že nenarážíme, anebo si nevytváříme takové problémy, jako třeba tady o nich hovořil pan Slavko. To místní je také důležité, protože v podstatě to má žít z toho regionu, z hlediska, ať už jsou to třeba lidský zdroje, ale hlavně ty nápady. Ale skupina, je to o tom, že to je opravdu seskupení nějakých lidí, ne kteří mají teda chuť něco dokázat, ale nebo se vůbec do toho zapojit. Naše mapa je velmi svérázná. V podstatě měl by to být celistvý region a on to je celistvý region díky tomu, že my jsme začali hopnout dřív než ostatní. Takže například naším základem, já se teď tady použiju šku, bylo tohleto malé území Chalčicko-Hlednická, ovocnářská oblast. A řekněme, v bujarém roce 2004, kdy místní akční skupiny v, roce, teda v Čechách začínaly, tak se fyzicky přes nás položilo na to lidstvo. Tenkrát to šlo, takže my tam máme první registrovanou díru, takzvanou. To, že jsme vlastně vznikli, neříkám úplně z nápadu těch ovocnářů, protože tam Česko-Hlinsko je známá oblast pěstování ovoce historicky, i se to tam rozvíjí dál, tak v podstatě ty kořeny tam jsou dlouhodobý, je to stabilní region a měli tam už v době, kdy třeba já to člověk zvenku, někdy jsme se začali bavit v roce 2004 o vzniku masky, tak oni už sami věděli, co to je, jak to funguje ve Francii a že by to chtěli. A v podstatě já, fyzicky člověk, jsem dal nástroj k tomu, aby to udělal. Když jsme připravili stanovy, na kterých jsme se prostě domluvili na jedné takové schůzi, asi 4 nebo 5 hodinové, co by ta plus bylo možné, co by chtěli, tak v podstatě na mě bylo udělat stanovy a oni se rozhodli pro název. Takže náš původní název byl Občanské sdružení Rozkvět zahrady Jižních Čech, pobočka místní akční skupina. Zkuste to dát na rozdíl. Dali jsme, jo. Já pak vysvětlím, jak jsem přišla o zahrádku. Protože v podstatě dnešní název je Masrovský. V roce 2004 až 2006 my jsme byli tohleto jádro a v podstatě hned první rok, to znamená v 2004, jsme se tedy úspěšně ukázali o Leader Channel, který v podstatě to, co je Leader, asi tušíte, v té době měl určitý specifika Leader Channel, protože byl z národní dotací pro evropských a mám pocit, že 80% financí jsme měli jaksi povinnost dát do podnikatelských projektů zemědělských. Což bych řekla, že z hlediska třeba i dalšího vývoje bylo fajn, protože v podstatě od začátku se vidělo, že to není dotace pro obce nějaká nová obálka, ale že to je pro ty ovocnáře. Takže my jsme tohle absolvovali v 5. a 6. roce, myslím 2004 a 2005, kdy vlastně z těch drobných peněz, to bylo 2x5 milionů, jsme zrealizovali už asi 11 individuálních projektů ovocnářů.
ať už to byly třeba nákupy strojů na setřásání šestek, nebo myslím, že tam byla už i nějaká skladová technologie. Prostě to, co jim přináší potom přidanou hodnotu při té, ať už v prvovýrobě, anebo i zpracování. A byly tam pouze dva projekty mikroregionů. Tam je další věc, že my jsme preferovali společné projekty svazku obcí před individuálním projektem jedné obce. V roce 2006-2007 v podstatě jsme adoptovali toto území, které je vlastně svazek obcí Blata s výjimkou města Hluboká. Protože Hluboká předtím se od tohohle svého venkova trhla a udělala si masku tady v Zlišovské. Jo? Mas hluboko Zlišovské, možná znáte. Takže v podstatě byl to jednak zkratek z rozumu a jednak teda opravdu oni neměli moc jiné cesty. Takže jsme se domluvili, že ta metoda je docela zajímá. Musím říct, že tady to byla iniciativa svazku, více než iniciativa třeba individuálních podnikatelů nebo zemědělců. A dlouhodobě se tohleto vlastně jakoby vleče v tom regionu. Jo, vidíte tam jiný, jakoby, nesím tlak, ale vůbec zapojení obcí a neziskovek, protože další věc, která za náma jako maskou hodně zůstává, jsou prostě neziskovky nový, které jsme třeba vygenerovali, dali jsme jim právní základ a tak dále. Takže od roku 2007 do roku 2013 plánovací období fungovalo toto území, už to takhle nakreslím. A my jsme teda byli úspěšní v té druhé vlně vyslíhačí skupy, takže jsme byli podpořeni celkovou dotací nějakých grantů asi 620 milionů. A od roku 2010 jsme postupně adoptovali Lipensko, což je tady ten spodek. Proč? Tam v podstatě v minulosti byla nějaká vyslíhačí skupina, která byla generovaná, já řeknu, uměle tady z města Český Krumlov a dvakrát jim to nevyšlo. Prostě to nefungovalo. Takže ty obce, které tady byly v vozovkách za Boleticema, protože to je vojenský újezd a to je naše druhá víra, tak viděli, no, to viděli, jak to začíná jako fungovat jinde, tadyhle jenom řeknu, tohleto území je Mas Šumavsko, co jsou tamhle kolegyně. Takže nejsou ty lidi slepí. To, co tady včera, nevím, který z předřečníků hovořil o tom sdílení a tak dále, já tomu říkám řízená závist. Když je myslíte, jak to funguje jinde, tak si rozmyslí, jestli jsou tak hloupí, že to nedají, anebo jestli jenom nevyužitý příležitosti. Vážně to funguje. A v podstatě my jsme na základě toho postupně adoptovali celé Lipensko. Ty obce se rozhodly, že to chtějí taky, ať už to byly obce, anebo neziskovky, protože to byl zase u nich, bych řekla, ten hitný nástroj. A naší poslední adoptovanou obcí, protože já to opravdu takhle vnímám, byl Vyšší Brod, který v podstatě dva roky jsme s nimi vyjednávali, zda budou Moskvě anebo Růže. Protože tady z druhé strany je jistě skupina Združení Růže a jsme v podstatě na hranicích. A i ten Vyšší Brod, co by Rožoberský hnízdo, prostě bylo i pro ně velmi zajímavou lokalitou. Rozhodli se na základě vlastně společně zrealizovaného projektu, ke kterému jsme přizvali, aniž by byli masce. Viděli práci, viděli výsledky, viděli životky. Takže tohle je dneska moje území. Já teda budu říkat moje, protože to tak vnímám, ale já jenom řeknu, pracovní tým naší masky má dneska 6 zaměstnanců. Což není málo, se domnívám. A někteří tady pláčí v přední řadách. Oni vám to vysvětlí obdobě. Takže dneska pracujeme na prostoru 30 obcí ve 4 ORPčkách. Já se vrátím k té mapě a když se podíváte, kde ty ORPčka jsou, tadyhle jsou Vidice, tadyhle jsou Prachatice, tady je Český Krumlov a tady jsou Vodňany. Tohle je klasická, ať už vnitrostátní, anebo hraniční periferie. Tohleto je to území, odkud někdy odešly peníze. Jo, ať už je to středověk nebo to by jsme tu byli dlouho. Takže i s tímhle tím fenoménem je třeba teda při té práci pracovat. V současné době, tím myslím opravdu o poslední správní rady, která byla v čtvrtek, máme aktuálně 63 členů, tak to skočím dál, aby to bylo v nějaké jednoduché tabulce. A když se podíváte, tak já pořád mám v podstatě polovinu rozpočtu taxovacího sektoru. Což ve strukturách masek není až tak úplně obvyklé.
A řekněme, že u mě veřejný sektor je minorita, protože tam mám více neziskovek než obcí. Ale je to opravdu tím postupem, tou postupnou prací. Vidíte, že my máme asi, nechci přehánět, asi 30 obyvatel na kilometr čtvereční, což je teda absolutní periferie, když si vezmete, jaký je poměr republiky. Takže s touhletou parametrem musíme pracovat. My už v minulém plánovacím období jsme si udělali na začátku integrovanou strategii rozvoje území. Nejen strategický plán, který byl prostě financovaný přes program Zemekova, ale v podstatě náhled i do ostatních oblastí a současně i finančních možností. Takže my už jsme tehdy si definovali 4 prioritní oblasti, lidé, životní prostředí, podnikání a cestovní ruch, který jsme v pozorkách hráli v takovém rámci, který v podstatě dneska bychom definovali jako místní agenda 21, protože já to tam v té prezentaci pak mám dát taky. My jsme se potom v roce 2013 stali členem Národní sítě zdravých měst, což je pro nás v podstatě velmi důležitý další impuls do práce. Dala se tedy do té prezentace informace o penězích za poslední roky. Rok 14 byl vlastně jeden z posledních roků vlastně implementace předchozího plánovacího období. My už jsme v té době viděli, nebo už někdy od toho 9. 10. roku, jsme se připravili na to, že tady budou chudý rok, oni jsou ty roky dva. Takže v podstatě loni jsme teda dokončovali kromě strategie ještě několik dalších projektů. Takže náš vlastní rozpočet organizace byl 9 milionů. Letošní je 3,5, protože v podstatě už jenom opravdu ty kontrakty, které máme, tak jsou mnohem menší, protože prostě ty peníze fyzické nejsou. Já už jsem o těch prioritních oblastech hovořila. My jsme někdy v 13. 14. roce, kdy se připravila nová strategie na nové území, na nové období, se zeptali zpátky regionu, jestli v podstatě toto trvá. Udělali jsme si anketu, hodně pracujeme teda s elektronickými nástrojema a sešlo se nám, řekněme, 97% odpovědí, jo, tyhle ty oblasti trvají, jdeme dál. Takže tam potom se nějakým způsobem teď připravujeme na nový plánovací období. Ale já se tím povrátím zpátky za těch 10 let, co jsme vlastně zrealizovali. Samozřejmě prvním nosným rostou oblastí, já budu mluvit o dotacích, protože ve své podstatě maska je jeden velký projekt, protože je to všechno financované z dotací. My nevybíráme poplatky za občana, a členské poplatky máme 500 korun bez ohledu, co seš. Takže o tu prachy nebyl. Takže pro nás prvním nosníkem byl teda LIDR přes ministerstvo zemědělství program Rozvoje venkova takže se podpořilo 90 projektů individuálních. A my určitě jsme dohledali i čísla. Berte to tak, že k těm 26 milionům, který přišli zvenku, se přidalo to samé z vnitřních zdrojů, protože v podstatě spolufinancování, tím, že tam bylo poměrně hodně podnikatelských projektů, tak v podstatě tam připadlo na 50 mega. My jsme, říkám, i s pohledem na vnitřní finance se zabývali teda o další dotační zdroje na projekty. My teda se snažíme dělat projekty tak nejen proto, aby jsme měli na mzdy, ale aby se teda z toho, co slyšíme z toho rejonu, udělalo co nejvíce, co nejlépe a co nás baví. Protože prostě, když vás práce baví, tak se vám dá daleko snáž a to sám tam raději investuje. Takže my jsme uspěli OPLZZ s mezinárodním projektem, využili jsme našich kontaktů, které opět vyplynuly z ovocnářů, protože ty byly vlastně naším základem ve vazbě na Bavorsko. Ten projekt se jmenoval Rozvoj místního partnerství a trhu práce. Byla to taková poměrně široká škála aktivit od vzdělávání pro ženy po exkurze. My jsme vyjeli 12 exkurzí autobusového charakteru do Bavorska, třeba do sociální služby. Je pro nás důležité tam vzít naše poskytovatele, ale i třeba pracovníky z krajského úřadu, který o tom rozhoduje, aby to věděli. Jediné, co se vyhodnotili, že jsme nezvládli, měli jsme na začátku na šátečky, aby se podvázali tady. Protože opravdu to byl pro ně jiný svět.
Pro nás to Bavorsko bylo fajn z toho, že tam s tím autobusem jedete za 2,5 hodiny. Mm-hmm. Jo. Já říkám, každý Čech umí dobrat německy, takže i ty jazykové bariéry nebyly až tak dramatický. A v každém případě tím, že jsme tam jezdili s cílenou skupinou, tam, kam jsme viděli, že chceme vzít, a tady se vlastně poměrně hodně rozvedlo, jako ta maska nám pomohla s kontaktama. Třeba na organizaci La Benzelka, která zastřešuje celoživotní sociální službu, celý to spektrum, to funguje úplně jinak než Čechách. To prostě nebyla lidi malý rozdíl. Takže aby oni nás vzali opravdu do provozu, takže nechci použít slovo ležáku, ale i do pracovní dílen, do chráněný dílen. A to jsou prostě úplně jiný přístupy, než se řeší tady. A na konci se zjistilo, že třeba i financování, které služeb, oni mají z ústavy. Že si to srovnáte s tím bojem o ty peníze sociálních zpráček. Ale to byla jenom jedna skupina. Jezdili jsme i na mikroregiony, vzali jsme tam třeba ovocnáře, včelaře. A zase do těch provozů jejich, aby oni viděli tu praxi tam. A třeba se to z toho třeba pořízeno závistí, nebo prostě okopírovali na vlastní vztahy, aby se to přenesli do svých realit a buď přes nás, nebo samostatně něco s tím udělat. A kromě Bavorska nás samozřejmě zajímá i naše rakouská hranice, tak tam jsme se v podstatě postupem doby propracovali od nějaké brožurky z roku 2009, kterou jsme vydávali o našich územích. Já jsem říkala, tak až budeme dražit svatého Vojtěcha. V podstatě řeklo si asi 6 různých subjektů, co by rádi, takže jsme tam měli informace o Petru Klačickém, což je náš prarodák. A byla tam i informace o raně středověké obchodní cestě, která vedla z Lince do Čech právě přes vyšší Brod, tudy do Čech. Takže za těch 5 let od té brožurky my jsme se dopracovali téměř k liniovému marketingově infrastrukturnímu projektu, že my jsme tam měli všechno. My jsme tam budovali turistická zastavení, nechali jsme si naprogramovat mobilní průvodce do smartphonu, vyložení tady pro to území. Byla tam i nějaká publikační činnost, kterou pro nás dělali archeologové, kteří prostě za ten rok, to byl první projekt, který archeologové zvládli za rok, a dodávali slovo POFR, to prostě v archeologické praxi nebývá. Postavili jsme to na odborných informacích a na tom, co tady region, myslím si, že využije dál. Čím jsme přesvědčili rakouské poskytovatele dotace, bylo to, že já si myslím, že tady viděli trojského koně pro nové plánovací období. To je to, na čem teď si myslím, že budeme pracovat dál. To znamená soft turistika a to, o čem jste se tady bavili celý den. Tohle fotografie z 28. září loňského roku, kdy tím, jak jsme, já řeknu, dobře zkomunikovali Horní Rakousko, tak hornorakouští partneři z Bad Lomfeldenu udělali turistický den obrestarech právě na tom našem území, což znamenalo, že tam přišlo 8 tisíc pěších turistů a přešlo hranici. A nám v vozovkách stačilo vyndat vlajku Lomenská stezka. Já si stydím, že jsem ukrala Rakušáků v Majdánu, ale i to je cesta. Možná upozorním na toho malého pána zde uprostřed, to je pan hejtman z Horního Rakouska. To třeba my, já musím říct, trochu zazlíváme vůbec jeho české reprezentaci, že těchto kontaktů efektivně se nezúčastňuje a nevyužívá. Dobře, já to docela budu bez něj, tak si stoupnu na toho hejtmana já. Musíš tě počít. Tak, z hlediska využívání místních zdrojů. My jsme už od roku 2007, kdy vlastně přes program Rozvoj Venkova, který realizoval projekty spolupráce, tak jsme velmi intenzivně komunikovali a kooperovali s našimi nejbližšími maskami. Takže většinu těch projektů opravdu, když si vezmete tu čtvrtinu jižních Čech, jiho západní, tak ty jsme dělali s těmi partnerami. Já musím říct, že mě téměř nezajímá, co se děje v Ostravě a tak dál, protože chci řešit tady ty nápady, nechtěla jsem říct slovo problémy, ale nápady, které prostě nemají hranici ORPčka nebo mojí masy. Takže tenhle ten nenápadný domeček, to byla sítka, která v podstatě už existovala někdy v tom 14. století,
kdy v Chelčicích teda žil Petr Chelčický, takže my jsme z toho objektu, který jsme kompletně z těch financí zrekonstruovali a vybavili jako interaktivní expozici, tak jsme to udělali s památkou Petra Chelčického, který do dneška provozuje. To znamená, máme tam svý průvodce, řešíme financování kompletně provozu. Tadyhle ten název už asi rozklíčováváte, že naším druhým partnerem byla Lab Chance Nature, řečená šance, přes Šumavsko. Takže my jsme to nazvali šance pro další rozvoj regionu. Umíme si hrát s těma slovíčkama, nebo chceme to umět. Zaměřili jsme se na, já to říkám, obě segment cílové masařky, což jsou ženy z nás. A vybavili jsme v podstatě takto v kooperaci několik kluboven a dneska bychom tomu říkali i povrchní centre v obcích u nás a u nich. Já myslím, že u vás to dobře funguje. V archivářovně máme vlastně, tam, kde máme sídlo, tak tam je jakoby centrum komunitní, takže tam máme skauty, náboženství, charita, maminky tam mají broučky, no a my tam máme sídlo. No, a my tam také máme sídlo a máme tam takový vyplňující sál, takže dopoledne tam můžou zvučit maminky, pak si to složí, odpoledne tam mají holuba, že zkusí, pak si to složí. Všechno jsme museli vymyslet tak, aby to bylo prostě velmi spadnější. Mně dobrý, tak. Tak, potom naším dalším partnerem byla Masklácké Statolicko, což když se podíváte z okna, tak už je v podstatě vidíte, protože za kruhovem to už je ono. A oni mají takového maskota, Petrika, což je houba s rohama, prostě, že střížíte na řídka z Petrika, čerpnete se ono. Takže jaká hyperaktivní a nejší prostě zase. Takže nejší jsme šli s Petrikem na vandr, takže to byla podpora pěší turistiky. No a pak jsme byli na Petrika posadili na kolo, otočili jsme ho na jich a už jsme se kránili na to lipno, takže to bylo s Petrikem na díle. Je z toho řada dalších docela zajímavých postupů. Myslím si, že to bylo jakoby přeskokan klinecký, protože už tam jsme si vyzkoušeli, jak se dělá turistická infrastruktura a tak dále. Jenom řeknu, my potom ten mobiliář máme ve vlastnictví. Pojišťujeme ho, opravujeme ho, takže naše pojistka teď dělá asi 20 000 ročně. Takže taky jako prdá. A potom taky dobrý nápad hybným masem. Takže ve spolupráci zase s Vodňanem, s Vánským lesem Tatolickém a potom Masvodňanská ryba, která od nás jakoby trošku na sever, hnedka navazuje, tak jsme zrealizovali projekt Zdraví nás baví a bavili jsme se s těmi obcemi, neziskovkami, důchodci, co by tam chtěli za venkovní tělocvičení. Protože když je ryba, nepotřebuje chalupu. Takže v podstatě díky tomu vzniklo 22 různých venkovních tělocvičen. Já bych řekla, že co kus to originál, protože někde chtěli takovýhle bavlo, někde jsme to umístili u DPSky, vyloženě cílený na ty seniory, někde to máme u hřiště, kde máme fotbal, dětské hřiště, tak tohle to tam bylo už potom pro ty maminky. Tak, z vlastních zdrojů, to znamená, že nečerpali jsme nějaký jiný peníze, jsme v poslední tři roky, kromě letoška, které je kudy a fakt si kterou jsem měla taká, zrealizovali Grand Mass, což bylo, vyzvali jsme, neřík jivce, ale potom jsme primárně směřovali na neziskovky, že jim dáme nějaké peníze od oka 2 až 5 tisíc na Majdan. Co to je Majdan? Potkaj se tam lidi, udělají mi promo, jsou rádi, že tam jsou, baví se o tom, kdo jsme, mimo jiný, nám zajistí, a ty organizátoři se naučili psát manžádosti, s kterými dneska umí chodit na kraj, naučili se analytiku, naučili se účtování, naučili se publicitu, takže pro mě to byl edukativní nástroj. Úplně jednoduché opatření, moc mi to nestálo, reklama jako vůbec. Takže dneska už se mi ptají, kde to bude zase, protože samozřejmě my jsme to nelimitovali tím, že si nemůžou koupit prase a kebou. A si s tím dělali, co chtějí, ale oni to zorganizovali, takže za to sáhlo se jim dobře dala. Jo, už to tak zjednoduší. Velký úspěch, když řekla, že to byla i pro nás cesta třeba na to Lipensko, který až tak po nás příliš nevidělo a najednou se tam objeví naše reklama a začne se o někoho mluvit. Takže i taková podpravka důležitá.
V roce 2013 jsme se teda opravdu prvoplánově stali člen Národní sítě zdravých měst, mimo jiné pro ten systém vzdělávání, který tam poskytuje. Mimo jiné při tu podporu 10 minut třeba nemáme, já to říkám, kterou máme při kampaních. Jo. Takže to, co my už jsme dělali, jsme akorát v podstatě začali cedit i přes spolunázev Zdravé MAS. Asi vás nepřekvapím, že jsem koordinátora Zdravé MAS. V roce 2013 jsme dosáhli hodnocení D, což je už fajn, ale to zbude už C. U mě dobrý. To. Tak, jo. Vlastní nástroj je jednoduchý spolukůze. Znáte spolujízdu možná, tak my jsme přes web hodili spolujízdu. Kdo chce pozvat někoho, spustili jsme na svatý Valentína, tak si můžou naplánovat společně dle. Pro mě jednoduché organizační opatření a skoro bych řekla, že to můžeme říct. Propagace. Propagujeme se, jo, dáváme do toho svoji aktivitu, snažíme se. Jak přes hranice, tak co nejvíc. A samozřejmě vidíte na těch obrázkách, že tam se potáhláme ty šťávy od nás, ty památky od nás a tak dále, aby si to spojili s realitou. Víme, že ta němčina je dneska bohužel potlačovaný školství jazyk, na druhou stranu, prostě když jedete do Feldu, tak se tam mluví německy. Ve Vyšáku dneška nechápou některé učitelky, že by to měly podporovat, tak hodně do toho musíme pomoct, jak si pomoct. Takže přestanem, teď já už budu trochu zrychlovat. Tohle to jsou naše loňské hlavní projekty, takže my jsme loni v Lozovkách buď realizovali nebo dojížděli 7 takových projektů. Ty modly jsou z Prodovo, z Rechala. Ty horní jsou v podstatě velké evropské projekty. O čem byl zdravé MAS, aktivní a vzdělaný venkov, tak my jsme pořídili mobilní dílnu pro děti. Téma jsme oprásky v Německu, protože se to samý tam vidíte, tady těch bolívek, to se dá složit do kufru, to se dá odnes, odnese to i to dítě větší. A v podstatě jich máme 12 a kdykoliv v podstatě jsme připraveni to učit těm školám, teď na toto vybavení nemají a oni si mohou v vozbukách sjet elektro. No, zase jsme tak reagovali na to, že některé školy prostě neměly vybavený dílny, my teď třeba pomáháme přes rok, nebo teď rok, k tomu dofinancování, ale aby si to začali i ty učitelé trošičku připomínat, že tudy se stane. Takže ještě, co jste koupili v Německu, kde ty dílny, nebo se to dělá u nás? To se koupíte na zakázku, my jsme to koupili z Němce, ale jsme úplně, tak my jsme to vlastně vybrali přesně. Jo? Potom jsme vyslyšeli volání o tom, že jak si upadla tu pomoc. Doslova nohu. Takže využili jsme to, že máme jednoho velmi aktivního hasiče v členské základně, který byl ochoten nám natypovat záchranáře výborné, co by bylo dobrý. Takže my máme ambumana, to znamená tady celého velkého Karla, pak máme půlku, na který se dá zkoušet i AED, a pak máme babinu, tady malá ruka leží, se kterou teda naši lektoři, to znamená, že si proškolujeme z našich řád, hasičů a tak dál, ty, kteří s tím budou umět, protože to stojí 300 tisíc. A chodí do školy a tak dál, a tak dál, a tak dál. Jo? Tady je kolegyně, která sedí tamhle vzadu, opravdu nemá amputovanou nohou, máme tam i sérii na inspiraci sérii. Páč, když s tím přijdete na živitelku, zrušíte naprosto ostatní zkus. Jo, udělali jsme jim nějaké soutěž a tak dále, je to tak. O Petlíkovi už jsem se bavila, v podstatě tam jsme si pořídili první naší nějakou jako mobilní aplikaci, navigaci. Je to jenom základ pro nás, se kterým chceme pracovat dál. Když jste se bavili o té identitě, tohle jsou naše nejoblíbenější hostesky. Už předtím jsme vlastně pištínské barášníky podporovali, už tím, že jsme fakt bereme sebou do toho Rakouska, oni tam tancují. Když jsme měli v Německu, jsme je požádali, aby s náma byli těch projekt celý den. A jestliže na bavorské výstavě mi tohle chodí jako hosteska, není nemožné být neúspěšný. Tak, o projektu Zvyky a tradice by tak mohla kolegyně Jaruška přiobědět, protože ta dělá koordinátorku. O tom, že jsme v místní agendě, už jsem hovořila, v podstatě to zapojování komunit nás baví. Letos jsme měli dvě fóra Zdravé MAS, dohromady tam bylo asi nějakých 120 lidí.
takže si myslím, že ten region na nás chodí rád. Já teda trochu říkám, že si chodí pro peníze, protože oni se chodí inspirovat a občas z nás nějaké ty peníze časem vypadnou, protože v podstatě přemýšlíme o tom, co oni chtějí a dáváme to trvale do toho, čemu se říká strategie, ale i to realizujeme v podstatě dál, jak přes vlastní projekty, tak přes tu strategii, přes kterou oni si budou čerpat peníze. Těch témat se držíme nadále, vy víte, že třeba cestovní dluh z Evropské unie teď bude naprosto finančně minimalizován, ale pro nás to ta cesta je. To logo jsme teď momentálně si s ním hrajeme, takže ho jaksi už přetahujeme do vyloženě projevu golfové hry, která pořád je na ten střed mířená a já jsem ten střed. Maska, jo, já jsem dávala pokyn, mask trochu zlatější. Hrajeme se s tím v podstatě do těch periferií. Ty inovace tadyhle jsme tam dali už jako jedno z hesel, který jsme předtím měli jako jeden míček. Pro mě se to už stalo principem, dáváme to třeba dohodnotící kritérií při výběru projektů a to by bylo málo. Máme globální cíle, ačkoliv pracujeme lokální, to mě teď tak jako napadlo, jestli na to dívám. Samozřejmě to jsou slova, které přečete ve všech těch výzvách, příručkách a tak dále. Ale snažíme se co nejvíc poslouchat ten region a dělat věci rozumný, které teda tam jsou. Vidíte, že zcela nerozumně máme 4 nebo 5 stránky. Ono to vyplynulo z některých těch projektů, ale třeba ten portál práce Jižní Čechy. My využíváme dneska už úplně jiným aktivitám. My jsme vždycky byli tak trochu za tu naši hranici, protože mě ten náš mantinel moc nestačí. Takže v podstatě letos na jaře se nám podařilo dát dohromady masky z Jižních Čech, Horního Rakouska a Dolního Bavorska, tohle fotografie z Prakatic, kde opravdu se nám podařilo tam dostat. Pro mě je záhadou, proč prostě struktury zhora to nezvládly. Nezvládly, udělám to já, protože jsme schopni se prostě domluvit. Takže tam to byla opravdu tvůrčí dílna, zadání bylo, přivezte si projekty, tady je z biznisu. Takže z toho vyběhlo, já nevím, možná 15 už společných projektů. Uvidíme, co s tím udělá nové stěhování národů, protože i to je pro nás dneska fenomen. Pak tady mám logo i do Českého Venkova, což je v podstatě destinační management, který začínáme dneska budovat společně na teritoriu našem Bezvětná a Vládského a Sanatolická, protože to je takovýto centrum mezi těmi velkými, Budějovice, Krumlov a tak dál. Destinační management nám tady chybí, posledně ten cestovní ruch není uchopen a protože ze zhora se toho nějak nedočkáme, uděláme se to sami. Uděláme se to sami bez toho, aniž máme tady nějaké dotace a tak dál, prostě na tom pracujeme. A tady je takové okno, které ještě není vůbec vybarvené, protože uvažujeme o zřízení nebo institucionalizaci nebo čekoliv, to uvidíme. Venkovského parlamentu Jižní Čechy právě na platformě ASEC plus podnikatelů a neziskové maskách. Takže já tam v podstatě přijdu nějaký delegátový zastoupení. Já říkám já a v podstatě opravdu my nemáme nějaký sofistikovaný tým na tohle. Mezi sebou ty informace si sdílíme a tím, že v podstatě už v tom budu 12 let, tak si pokážu, že stavu, že to stavu nedávám do informace. Děkuji za pozornost. Dobrodružství. Tak my na to máme člověka, který to ví, neupálil ho, nepochopil ho. Díky Palackému by byl reinkarnován pro nás, takže jako pro řadu i středoškolských učitelů a jejich žáků je to překvapení, co to je. Ale já tomu říkám, to je nás síla. On je to asi takový, něco jako by gáta, si to řekl, no? Ale nejsem expert na hra. Já vás poprosím, že teď už to opravdu bude úplně na ten oběd, já jsem si zavolala, ale zase to se tady hodně.